Ahoj, jsem Maki a vítejte na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady hrajeme za malý krysky. Kdo má rád malý zvířátka, respektive nějaký myši, tak tohle je ideální pro vás, takže si to zkuste zahrát, budete to mít v popisku videa, samozřejmě můžete hodit like. Je úplně super, když stojíte takhle hezky, je na dvou a pak lezete po čtyřech, to je kouzelný prostě. Cool. Teda má to extrémně hodně levelů, ale počkat, my to můžeme i takhle buď oblejzat. Oh, my tady sbíráme i pizzu. Jo. Jump twice to activate your bounce dvakrát, double jump. Jo, viděla jsem, jak jsou úplně, tak to bylo hustý, můj bože. Asi to dneska teda nedohrajeme celý, ale vypadá to hustě. Checkpointy zároveň vypadají hustě. Celkem mě zajímalo, proč vlastně sbíráme tu pizzu, ale taky proč ne. A zároveň se mi teda extrémně jako líbí to, že jsme vlastně malý myšičky. Máme dokonce teda jakoby healy. No, jakoby prostě tvoje hápka se odečítají postupně, takže to je taky super, že vlastně, já jí chci. Mami! Tak zůstaň, ne, jsi tam rozjedeš, ne? Dobrý, zvládla jsem to, v pohodě. Okay, no tak jo. Ježišmarja, kuchlo. Heja, teďka to tady musíme, ty vole, tak tohle bylo hustý. Máme teprve 4%, což jako není moc, ani málo, ale jako pomalu, ale jistě si jako někam dostáváme, že jo? Vypadá to jako zajímavě, hlavně mně přijde, že jako když máme jako ty krysy, tak to znamená jako, že jsme pouliční krysy, který jako sbírají odpadky. Jo, možná. Hele, nepovím ti. Mami. Ale je to možný. Hydrant. Nemám páru. Bůh ví, co mi se tady dozví. To nemůžu přeskočit. Jo, že přesto nemůžeš skákat, když se dotkneš tamhle té šipky, kterou jsme prošli. A my jsme se jí dotkli, co asi? No, musela se s tím projít, no. Asi, jako skákat se mohla, ale i tak co, počkej. Růžové stěny zmizí, pokud se jich dotkneš. A zelený. Every jump or pounce the color switch. Jo, ve skoku. Skoč. Jo, to je cool. Tak tohle je hodně dobrý, to musíte uznat i vy. Yeah. Že když skočíte, tam byla pizza. Do prčic, jo. Já chci pizzu. Ty vole, neseberu, ne? Jo, mami. Ale mám teda brutálně málo hápek. Já se teďko chcípnu, ale mám pizzu. To je důležité. Tady to doskáčem, tak to je hodně dobrý. Mně se to teda absolutně jako zatím naprosto na 1000% líbí, kvůli tomu, že to je originální. Si vemte, že kryska, sbíráte pizzu a různý i vychytávky ohledně obíčka, že většinou vždycky skáčete, obskakujete, to je všechno. Ale tady máte celkem Co? Tu pizzu já už nikdy nezískám. Jak to? Protože byla nahoře úplně. Jo, a hele, prosím tě, kde seš teďko? 9%. 9? Jo, tak ty seš tamhle. Prosím tě, všimni si toho. Já jsem tady nahoře. Ježíš, tamhle za zábradlím. Co se tam děláš, jak ses tam dostal, prosím tě? No a můžeš sem přeskočit, protože tam byla pizza. A jo, tamhle byla pizza. Ona je pizza i na tom a to já jsem neviděla. Ale jako nevím, jestli ty pizzy jsou jako něčemu důležitý. Hele, nevím. A je blbý, že tady se točí vlastně věc, na který bych teda čekala, že se taky bude žejbat a bohužel se jako nehejbeš. Ježišmarja, tady je kryska, která ti zabíjí. No to ne jako. Jinak napadá, zajímalo by mě, kolik máš pic? 16. Vždyť jsem říkala, že jsem je nesebrala. 18. No to jsou ty dvě, které já jsem nesebrala. Jinak, a jeli jsme jinou barvu, já chci taky jinou barvu jako. Shop. Jde se pát do shopu. Shop? Já nevím, v menu. Já jdu do modrý. Krása. Tak se aspoň teďka hezky rozeznáme. Tady vezmeme pizzu, která mi asi teda k prdu. Teda budu v to doufat. A jako projdeme fajn, krásně teda dál. Za ty pizzy si můžeš odemykat další, to by bylo fajn, ale bohužel no. Tady jako musíme najít správnou cestu, jo, skvělý. Ne, nahoře máš vyznačený, že tam přes to můžeš jít. Aha, a jo, tak toho jsem si ani nevšiml. Já bych to asi nějak prostě obešla a čus, že bych si toho jako vůbec nevšimla, jako i tak. Oh, můj bože, tak čum to je jak prostě ten semafor. Haha, tak jo, to je taky dobrý. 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 A to byl svět to bylo číslo tak. Jedna, prosím, jo? Teď máme svět číslo dva. Ne. Tím pádem se to bude furt stěžovat, typuju, rozhodně. A okej, okay. Můj bože, tady to jako mizí, jo? Fujky. To je hustý. Fujky. Tady je takový dlouhý. No, že jak to zmizí, víš? Že takový to nejsem zrovna jako příznivec toho, že to mizí.
chápu. Ale jak jsem říkal, jako, nebo jak jsem říkal Makině, Makina pak říkala na začátku, že to je spousta levelů. Ono tady je lidi až 120 levelů, takže to je úplně brutálně šíleně dlouhý. Fakt na dlouho. A my to rozhodně nebudeme dohrávat do konce, jo. Samozřejmě, pokud byste chtěli, tak neříkám, proč ne, mohli bychom to zkusit. Ale rozhodně to nebude cílem dnešního videjka. Ježiš, máme tady zase Chris, který nás zabíjej. Je červená věc tě úplně totálně, no prostě jsi škaput, jo. Jo, takže lasery prostě jsou na prd. Jo, lasery jsou na prd, takže... Ne? Přesně, nesmíte skákat. A ještě jako tak trochu jako zakvičím. Zakvičím? Trošku se mi to tak zdálo, zároveň mě tady potřebuje jedna moucha, tady v mý místnosti. Což je dost na houby. Teďka tady přelezu a zasedu. Tady nevím, jak bych jako musela pořádně asi skákat a teda bych nějak jako prolezla. Je, bude ze mě krysí maso. Krysí maso? Má špekáčky. Mě tam nasekali. Zvládla jsem to, vzala jsem tu pizzu, i když už nám byla k prdu, ale to nevadí. Tybogo, hele, dnešní cíl bych chtěla celkem vidět jako určitě 30 100% dát. Což si myslím, že je vlastně za... Vážně? Ne! Dobrý, nějak jsme to zvládli. Jsem si myslel, že to zase nedáš. Ne, v pohodě. Ježiš. Je! Ne, tak musíme tady po straně, už jdeme po straně, jo? Dobře, prostě to byl ten zajímavý křik od Makiny. Tady nevím co, ježišmara. Ještě hustý, jak se to teďka tady ta růžová dávala, fuj, to bylo hnusný. Tady máme ledík, krása, to tam skáčem a jady tam, dobře, tak já jsem neskočila. Ne, já jsem se propad! Dokonce, nikdo neskáče, nikdo se netrefí na tu platformu, že když skočí. Pizza, dobrý, beru. Nem, skáčem. Počkej, jak co skáčem? To je Crimson walls can be removed by pressing a switch. Takže musíš jít sem. Něco zmáčknout. Aby se ti to dalo pryč. Okej, okay, tam se něco dalo pryč? Dobře. Do prčic! To po tomhle tom taky nemůžete skákat, to budou vlastně nějaký spajky, který vylizají, okej. Okay. No, teďka mi to umralo hápka, skvělý. Oh, hustý, jak jsme to přeskočili. Ježíš, no tohle to, ty vogo, jak to mám skákat? Jak to mám skákat, lidi? Skáču, běžím, hop! Zasekla jsem se a chcípla jsem, tak to mi nepůjde. No máky. Ne, mě se tam zavalí. O můj bože, fuj. Úplně extrémně mini hápek mi muselo zbejt. A teda co je fajn, že vlastně vždycky, když dokončíte to kolo daný, tak vlastně ne? Se vám doplní ty hápka. Teda tak to aspoň na mě působí. Jo, you can't run after touching stop signs. Jo, musíme jako jumpovat jenom. Jo, ježiš, no tak to je taky dobrý, ale vlastně jako double jump musíte použít. Ok, a tady to ti dá pryč gravitaci, nebo jakože jí zmenší. To je ježiš, divný. To je divný. A jak se mám dostat vejš nahoru? Já nevím. Já jsem furt tady dole. Já jsem prostě skočil, no. Tak já jdu ještě jednou, asi to je možná na určitou dobu a mě to prostě jako nefungovalo. A mně to nejde prostě jako furt nahoru, vejš, já jsem furt dole. Je divný, ne? Ha, už teďka, jestli to teďka vypadne, tak mě posarte. Cože? Jo, samozřejmě, že ten poslední já to nedoskočím, protože to najednou skončilo. Mně to očividně prostě nějak moc nefungovalo, tak pokus číslo nevím kolikátej. A už běžím, teda letím vlastně, ve výsledku jsem hrozně vysoko a teďka to prostě spadne. Víte co, na tu pizzu kašlu, kdyby náhodou, a tady jdu teda na checkpoint, ano, přeletíte to a čus. Checkpoint a skáčem dál. Pojď, Máky, pojď. Jsem tu. Ježíš, zase červená, oranžová, na pizzu kašlem. A dobrý, tak to je taková prostě rychlovka, myslíte, že? Okej, okay, skákej prostě. Zase takhle rychle prostě nemůžu. Já jsem skákal, co to šlo a byl jsem tam. Je, dobrý, fuj. Můžu vám to rozhoupat? Jako můžu, ale neudělá to takový to úplně pořádně extrémní rozhoupání, jak bych asi chtěla. Vidím to tak, já že... Jak bys chtěla, cože? No, jak bych chtěla, tady to obejdem. Že bych to měl skákat. Když si to dá obejít. Nevíte to? No tady bylo napsané, že některé levely mají několik možností, jak je dát.
Tím pádem tady nesmím chcípnout, že jo? Já jsem udělal obskok. Já zase chcípnu, protože to máte jenom... Dobrý. Pojď. Ja, nic jsem se toho nedotkla. Fujky, počkej, checkpoint. Fuj, mám to. Naplnili se mi hápka. Super. Chtěla bych dokončit 50. level, co vy na to? Teda, co ty na to? 50. No, to by šlo. To by šlo, že jo, já si taky myslím. Je, já jsem chcípl. Že fakt jako... zapíská, tyjo. Zase. Kurňa. Hej, ale ona už píská až moc, co to je, jako je? Ty vogo, tak tohle je hodničký, tak tady skončím. Kurňa, já jsem chcípl. Je. 44. Co si budem, už se toho většinu, ne že by se to opakovalo, to rozhodně ne, ale není to zatím už, co bych řekla, hustý. Jo, máme další asi level za sebou, což je level 45, jakoby tu stage, chápeme se, jako asi úroveň, nebo něco takovýho. Teďka nám dokonce hraje strašně divná. Dobrý, ježišmarja, to bylo těžký. Vy na ní nedejchala, nedutala, zvládnul to, ano, krása, ježiš, my jsme tak rostomilý myšičky. Fakt rostomilý, musí se nechat, že jsme fakt rostomilý. Vlastně my tři bychom si zasloužili ten like, že jo, si myslím. No ale co si budeme tady, to asi ukončím, když jsme jako vlastně v takovém tom checkpointu, že vlastně další úroveň je nový věci. A koukám na to, že vlastně, tyjo, hustý, tamhle dokonce máte koule, který problikava, ježiš, tak tam jsme ven chcípli 100%. Já doufám, že se vám to líbilo. Popřípadě, pokud budete chtít, tak si to můžeme zahrát dál a dozvíme se vlastně, co se tam dál nachází. Ale věřím tomu, že to je čím dál, tím těžší a těžší a těžší. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.